Čeníčky a vodu. To je nejvyšší oblast pro slunce. Tak Albín to máme ty vlaky. A zase říkáš, to budu dělat. Víš co, oni to je úplně perfektně. Je to rozlišováno, ty vole. Já říkám tak stále, já tě spustím dolů. Já nevím, jsme rozli nebo 12 v těch expertkách tam bylo takový odpor, že jsem moc nevím, ale prostě jsme si dali tak 8 piv a 2 zelený a to jsem si chtěl normálně s tím s kefou dát malou zelenou a on ji najednou zvětšil na velkou. A vstupila ještě, a já říkám, co mi to dáváš, říká bohem. Gorbe. tam děti. Jeden postižený už. Já jsem udělal takhle, jsem vyšel nesměr, Děti to... Tak než začnu vařit, tak si dám doutíka. Pojď, to dáš ty vole, jako tam jsou velký madla. Víš co? Dáš si doutíka? Pojď. No. Jo, ty smrdíš ty? Kolik ti to? Pojď, neboj se. Tobě udělej ten krok a budeš tam ty vole, dáš tam smyčku a budeš v pohodě. Neboj se. Já tě chytám, když tak. Ježiš, ale... ještě strhne. No, ještě strhne. No to tady klouže ty vole. Střízlivé jistě. Ještě, že na mě tu nebylo strhnout. Odváž se, ty byl strhne. Ale můžu vám říct si jednu věc, ale není to žádná sranda. Gorby, jestli by si chtěl trošku tepla, já mám v batou vařič. Teď přelezeš metr, dáš zase smyci a za další metr dáš další, jako. Jo. A za další metr další. Veterinér, ty vole. Ten dole, ten je pěkně chytrej. Prostě v tomhle počasí to, ale dáš to ty vole v klidu. Již v mládí alkoholik. Příprava na živo. Na zápěstí, Potěj po sobě, víš. Záchranná akce pro Gorbyho. Když se vytáhnout tu lezečku, ten pazout ven, i spáry. Tu nejde. On je tam nějaký kovu. Ale to musíš, to ti stejně nikdy nikdo nepomůže, jako. Pomalu, ty vole, a najdi si cestu, kterou si to tam strkal, ty vole, a tou cestou to vydáš ven, jako. Když tam má zaklíněnou... Píso, je nápoj. Cvakává, jo. A blekoši to... Že je po plastiku. Jsem zvolil plastikem trošku. Dav, který přihlíží na to drama. A očekává drama ještě větší. Je nápoj, Píso, slyšíš? Ano. Na trole dnes. Dobrý. Míšo, mám tě. A už si do toho sedni. Normálně si sedni na špagátu. No. Tak to je vždycky. A už je dole, skoro. Urá, přežil opět. Míšo, Ale ten stromku je tady. A jedna spadla tady.
ale druhá nevím vůbec. Gorby, úsměv do kamery. Možná druhou botu ještě. To mám možná druhou botu. Gorby, Hele, ale zase ber to tak, ty vole. Jsi na zemi a žiješ, ty vole. Když si dá pivo, ty vole. prosím vás, my jsme od televize Novy, jaké to tam je, prosím vás? Ani se neptej, vole. Moje bota druhá. Ale my ještě lezeme. Vidíš tam tu botu? Tak já tam potom pro ní vlezu. Tam bylo 2 boty potom. Ty tam máš buď. Nebo noviny. Za chvilku. Klidně, maminka nemusí Já jsi připravil referát nějaký z denního tisku. Na večer, jo, máš něco dobrýho. Teď pod skály jede, na večer pak druhý. Máme. O DPH, jestli se zvedne, nebo jak to bude. Ale tak já jsem došla, tady budu nás takhle to. Do kopce možná, ne? Nebo se mi to zdá. My jsme největší chytráci slunce a toho jsme si vědomí. Ale když už, tak to tričko dolů, ne? Ne, Prasátko, to je nádherná věc. Ježíš, to jsem já. to je na začátku. To je úplně, to je Počkej, vole. Budou jakoby domů. Mám velkou radost, člověče, že jako obvykle se hokej projevil jako opravdu dobrý, celkem dobrý oddíl. Jsme se pěkně ožrali, to se ulici rozpočili. No, že to není nějaký takový, že jídlo je... Ukažte se spáči. Akorát nám chybělo jeden soudno, to mě mrzí. Dobrý, ne? 100% ne, jo. To bude hodně Ale aby ten film nebyl moc kreslený, ty vole, rozumíš? Aby tam byly ty pravdivé věci jenom. Protože tohle to může si někdo myslet, že to takhle bylo furt, vole, tady.